Čau lidi, já vás vítám u dnešního nového videa a jak jste si už podle jména, nebo jak se to jmenuje, všimli, moje vyrobené doplňky, vlastnoručně vyrobené doplňky pro LPS. Jo a teď to chci říct, předem se omlouvám za kvalitu videa, protože mám prostě otevřený okno a tedy pořád jezdí auta. To už je větší klid tady u babičky. No. Takže jdeme na video a nebudeme to tu vykecávat. Takže sorry info. Nebudu to říkat podle toho, pořadí, jak jsem to vyrobila, takže sorry. Ale vlastně jako první ve videu to je ten stůl pro LPS. Ten se mi teda vlastně moc nepovedl, protože to je úplně první můj stůl vyrobený pro LPS. Ale každopádně ho budu používat. Má to vlastně i nástěnku a tady poličku. Takže vlastně budu používat. Budu. Takže stůl, stůl. Takže to je úplně můj první vyrobený stůl pro LPS. Dál tu mám druhý stůl pro LPS, ale ten se mi podle mě už vážně povedl. Sorry, já jsem to vyráběla podle jedné paní, to dávala na YouTube, ale já už vážně nevím, jak se jmenuje ten její kanál. Jo a vlastně vyráběla jsem nějaké věci i dneska, protože mám na rukách ještě lepidlo. Ale už je to zaschlý, takže můžu točit. Takže ten stůl má to i nástěnku vlastně. Jo a tady nějaký recept. Vlastně tady ty obrázky, to je z Albatrosu. Vystřížené. Jo a je to fakt super. Tenhle stůl mě nikdy neomrzí. Jejda. Jo, že už jí čápla z toho ucha, ta kytka. Jo, vlastně tady jak jsou ty poličky, tak já mám vlastně, tady ten pěnový papír, dal by se to tak říct. Tak všechny moje barvy jsou vlastně, mám hnědou, to už to mohli vidět tady. Takže hnědý mám, béžový, růžový, sorry za ten dům, a fialový, ten jsem zatím ještě nenačala, no. Takže fialový jsem ještě nenačala, ale mám i fialový. Takže 4 fialový, sorry, to je můj stojan. Jo. A já si vlastně tady ty barevné papíry pro LPS, mě nevá, že jsou barevné, dám vlastně sem do toho horního, do té horní ohrádky, nebo já nevím. A ten stůl, počítejte s tím, že ho uvidíte ve videu. Asi v každém videu, já nevím. Takže dál, já nevím, co ukážu. Jo, dál tu mám tady ten úplně jednoduše vyrobenou rohošku. A prostě jsem si vzala kousek barevného papíru a nakreslila na ní tlapky. A to je všechno. Takže tahle je ta vyrobená rohoška. Sorry, tady tato tlapka se mi vůbec nepovedla. To jako by tam šlápla slepíca. Takže pak to má vlastně zákon smečky, to je 3, temnota padá, jo. A protože by to bylo pro pečovky jako knížka fakt hrozně velký, tak jsem to dala jako složku. Sorry, já jsem to sama zapomněla odloupnout kurník. Jo. Takže pak tu mám tady to, čekat. Já jsem na to nedala jmenovku. Jo, sorry, pokud někde ve videu uvidíte tady tu knížku, já se fakt budu pokusím tam dát to jméno, takže za to se vám fakt hrozně omlouvám. A je to vlastně, bude se to jmenovat Zákon smečky, to bude 1 mrtvé město, nebo 4 nekonečné jezero, to ještě nevím. Ostatečné smečce psů, to říkám. Však jsem to taky, počkat, alfa a omega. Jo, takže jsem to vlastně vystřihla taky z toho Albatrosu. Fakt sorry, že jsem tam zapomněla dát to jmenovku, to mě na tom ukrutně štve.
Jo, dál tu mám Zákon smečky, skrytý nepřítel, to je 2. A taky vím, že to je 2. Jo, je. A vlastně to je jenom plagát. Vidíte, že to je z Albatrosu. Co? Takže Zákon smečky, skrytý nepřítel, to je 2. Pak to mám ještě ne úplně poslední knížku, ale vlastně poslední vyrobenou knížku, co jsem si vyrobila dneska, a je to vlastně tady z toho papíru a je to pro starší holky, no ale nevá. A je to z deníku, a jmenuje se to z deníku Ohnivé démonky. Dala jsem tomu i stránky. No, tady se to omlouvám. Jop, takže z deníku Ohnivé démonky. No, já jsem tu knížku ještě neměla, ale budu jakože předstírat, že to je tak trošku strašidelný. Dál, to je tady deka nebo osuška, spíš osuška. A je to úplně jednoduše vyrobený, prostě si vezmete látku a vystřehnete to. Takže je úplně jednoduchý, primitivní. Dál to mám knížku, kterou jsem si už nevyrobila dneska. Všechny knížky, co tu už uvidíte, po zbytek videa jsem si nevyrobila dneska. Takže je to Vzestup a pád. Další knížka to není knížka, ale to je školní sešit. Já jsem taky nedala tu jmenovku, bože. Sorry, musím dát dneska taky jmenovku, bože. No, něco to není. Pak to je, jak to patří, asi takto nějak. Knížka trošku nepovedaná, protože já vůbec nevím, jak to patří. Kotník. Pak to je tady ta knížka, ta se mi moc nepovedla. Ale vlastně pak to je tady tato knížka, trošku větší. A pak tady tato knížka, poslední vlastně ve videu. Pak to jsou 2 slepené korálky, to je vlastně, já to používám jako voňavka. Takže tak. Kam jsem to šla? Já jsem vám říká, že těch židel mám plno, nebo jak se to říká. Takže vlastně tady tohle je úplně boží židla. No, zkusíme si to. No, já vám říkám, že se tady k tomuto stolu najde židla. Takže tady tohle je úplně cute židla. Akorát, že byla trošku těžší, no. Dál tu je normální klasika, jo, kompl. Samsung. Když jsem teda ještě někde kompl Samsung neviděla, no. Sorry, je to trošku nepovedený, ale měla to být lednička. Já vím, je to trošku nepovedený, ale měla to být lednička. Tady toto mě dost naštvalo. Jo? Protože nejdřív jsem to zkoušela dávat na korálky, to nic. Pak jsem to přilepila lepící páskou, bylo to hnusný a pak teda mamka došla, mamka genius, že ať tam dám ty drátky, tak jsem to zkusila a už to drží geniálně. Já vím, že to vypadá jako houpací síť pro malé mimina. No, takže tady jsem to tak trošku nevybrala. No, to dá. Takže lednička pro LPS. Jo, sorry. Ježišmarja, co ty dělá kytka? Sorry. Tady tohle to není vyrobený. Tak proč to tam... Sorry, já jsem se vám ukázala. Sorry, takže prostě jo, zrcátka, to jsem si nevyráběla. A prostě zrcátka. Pane bože, to je moje noha. Fakt sorry, takže zrcátka prostě jo. S tím zrcátka, na to teď bylo šílený. Já jsem se vám ukázala, jsem byla. No, vlastně pak tu mám vlasy. Já vím, je to jenom paruka, ale prostě chtěla jsem mít protez nějaký vlasy, tak jsem ji prostě vyrobila paruku, no. Není to cool?
OK, je to z plastelíny. Ne. Takže taková to úžasná paruka a vypadá hrozně hezky. No, takže paruka. Jo, pak tu jsou kabinky do obchoda. Padni. Takže vlastně tady je na čekání a tady jsou ty kabinky. Dá se to vlastně i odtahovat, což je super. A sorry, ve videu je zrcátko můj nepřítel. Takže vlastně tak, kabinky do obchodu. Pak tu je tady ten pokoj, jak když vyrobený, sorry, já vám to trošku oddálím. Má to i poličky, takže tak. Pak, jak jste si už na mě mohli všimnout, tak vám vlastně po skoro celý video tady ten obojek. Sorry, já to nepoužívám jako náhrdelník, ale jako obojek. Takže vlastně dala jsem to i tady Luně. A vypadá to fakt krásně na těch pečokcích. Jo, a vlastně, jestli znáte ten nápoj Bubble Tea s těma kuličkama, jo, tak jsem si to vlastně vyrobila z toho brčka. Takže mám tady na ukázku nějaký ty, a už se mi to nechce ukazovat všechno. Prostě nějak takto, sorry. Shine like a diamond. Mě už ta písnička leze na nervy. Jop. Takže pak to mám něco pro test. Já vím, jsou to čočky prostě, ale... No, na čtení dobrý, ne? Test prostě na čtení bude mývat čočky. Dejme. No, jo, teď jsem si to trošku rozladila, což mě dost naštvalo. Ukážu se vám, až to trošku spravím. Jo, takže syny čočky. A dál a poslední věci jsou vlastně, ježumane, je to spliše. Mamka z toho dělala polštářky a nevyšlo jí to úplně všechno, takže jí zbylo. A mám z toho koberce pro LPS. A pak mám ještě tady takové to růžové. Jak jste už mohli vidět tady. Jop, takže to bylo už pro dnešní video všechno. Dejte prosím like, komentář, nebo... Proč se to přiblížilo? No. Nebo odběr. Hrozně moc děkuji za váš čas. Klidně, jestli něco můžete ode mě skopírovat, jestli chcete, mě to nebude vadit. A vlastně chtěla... já vím, je to smutné, ale musím se s vámi rozloučit. No nic. A ahoj. Jsem hrozně ráda za hlédnutí a čusák, ahoj. Miluju vás lidi. Jako z přátelství, jo. Ahoj. Vypni se kameru, ne?